Já se schovám za kolem. Co ta noha, víš jo? Co ta noha? Já jsem z něho tak nadhodil, víš, aby šel opačně. Tak ho vnímal jako... No. Jo, to mají se zvukem. Netrefit. Yeah. Zlomený. Je tam, řekla krátce a dlouze vzdychla. Nejsi ty propovídky. Jak mu to vzdychá. Hoček na stávu. To budu taky traktor v Pilegradě, myslím. Hoši, vy byste si ale u formule nevydělali. Taky máme jiný peníze jak u formule. Vás by Schumacher nebral.